Počkej, jdeme tam do zirku. Jsou to tvoje. Sešli jsme se na zahradě mateřské školy Kličkova vila k oslavě svatého Martina. Předcházel průvod s martinskými světýlky, děti si nesly lampionky a po cestě plnili úkoly svatého Martina. Po příchodu na zahradu mateřské školy jsme si zaspívali martinskou písničku a přijel Martin na opravdovém velkém bílém koni. Po krátkém příběhu svatého Martina si děti koníka mohli pohladit, dostali svatomartinské rohlíčky a domů si odnášeli světýlko pro rozsvícení svých domovů.